Vážení diváci, v našem pravidelném přehledu se dozvíte, jaké kulturní a společenské akce se v těchto dnech uskuteční v Tachově a okolí. Do Muzea Českého lesa můžete v neděli 5. ledna zajít na benefiční tříkrálový koncert. V jeho rámci zahraje místní kapela The Echoes. V jejím podání zazní i tradiční vánoční písně. Koncert navštíví také Tříkrálové s kasičkou tradiční sbírky, z níž podstatná část bude použitá pro tachovský hospic svatého Jiří. Koncert začíná v 15 hodin. Do Tachovského muzea je i tato pozvánka. V úterý 7. ledna tady bude zahájena první letošní výstava. Její název zní Falešné hranice, akce Kámen. Dozvíte se, že falešné hranice jsou spojeny i s naším regionem, a to s lokalitami Pavlova Huť nebo Jalový dvůr. Vernisáž začíná v 17 hodin. V Tachovském komunitním centru se v úterý 7. ledna uskuteční další setkání klubu Zdraví Tachov. Tématem je tentokrát 23 faktorů dlouhověkosti na základě studií nejdéle žijících populací světa. Přednášet bude ředitel Epicentra Zdraví Eden Roman Uhrin. Klub Zdraví začíná v 18 hodin. V Tachovském společenském sále bude ve středu 8. ledna zahájen taneční kurz pro pokročilé a nejen mladé. Lekce pro pokročilé budou probíhat vždy od 18 do 20 hodin, pro nejen mladé od 20 do 22 hodin. Závěrečný ples se uskuteční v sobotu 15. února. Přihlášky na kurz jsou k dispozici v infocentru na náměstí. Ve středu 8. ledna se bude v Tachově promítat americký film Rychle a zběsile Hobbs a Shaw. Projekce se koná v sále bývalého sídla MKS na náměstí, začátek je v 19 hodin. V pátek 10. ledna se v Tachově uskuteční tradiční tříkrálová sbírka. Hlavním pořadatelem je Charita České republiky, místním garantem pak hospic svatého Jiří. Skupinky koledníků, tvořené dobrovolníky, budou po tachovských domácnostech koledovat od 4:30 odpoledne do 8:30 večer. Většina vykoledovaných peněz zůstává v regionu, kde byly vybrány. V Tachovském společenském sále se v sobotu 11. ledna uskuteční 25. basketbalový ples. K tanci a poslechu bude hrát skupina Pelíškové, ples začíná ve 20 hodin. Pojďme se nyní podívat na programovou nabídku Kina v Boru. V pátek 3. ledna tady promítají od 17 hodin novou českou pohádku Zakleté pírko, od 19.30 českou komedii Šťastný nový rok. V sobotu 4. ledna je na programu od 17 hodin opět pohádka Zakleté pírko, od 19.30 horor Nenávist. V neděli 5. ledna v Borském kině promítají od 15 hodin pohádku Zakleté pírko, od 17 hodin snímek Star Wars Vzestup Skywalkera. To je z aktuálního přehledu vše. Přeji pohodový vstup do roku 2020 a těším se opět brzy na viděnou.